Dobrý večer, letošní volby do sněmovny se blíží a Česká televize pokračuje v předvolebních debatách. Vítám vás u té dnešní a jsem rád, že sledujete ČT24. Dobrý večer. O dnešním tématu mluví prakticky všechny politické subjekty, prakticky před všemi volebními kláními, jako o naprosté prioritě, jako o něčem, co je nejlepší investicí do budoucnosti této země. Mluví o tom, ale během volebního období bývají zvláště vládní strany často kritizovány odbornou veřejností a také opozicí, že se jaksi trošku minulo účinkem to, co vládní strany slibovaly. Tak to bylo prakticky vždy. Asi tušíte, že dnes budeme hovořit o školství. Vítám vás ještě jednou a vítám samozřejmě i deset diskutujících. Deset diskutujících, kteří přijali pozvání na základě toho, že reprezentují nejsilnější strany a hnutí, které se nominovaly na základě takzvaného volebního potenciálu. Podle abecedního pořádku je tedy teď přivítám. Dobrý večer přeji lídrovi z línské kandidátky starostů a nezávislých Petru Kazíkovi. Vítám vás. Hezký dobrý večer. Dále je zde lídr jeho české kandidátky strany zelených, Pavel Himl. Vítejte. Dobrý večer. Vítám i lídra jeho české kandidátky, pardon, ano, jeho české kandidátky TOP 09, Pavla Klímu. Dobrý den. Při hezký večer. Do studia přišel i lídr kandidátky na Liberecku České pirátské strany, kterým je Ondřej Kolek. Dobrý večer. Hezký večer. Dále je zde kandidát ve Zlínském kraji na listině České strany sociálně demokratické, Petr Kořenek. Vítám vás. Dobrý večer. Hostem je i lídrině plzeňské kandidátky občanské demokratické strany Ilona Mauricová. Vítejte. Dobrý večer. Je zde lídr jeho kandidátky Křesťanské a Demokratické unie Československé strany Lidové Jiří Mihola. Dobrý večer i vám. Hezký večer. Rovněž komunistická strana Čech a Moravy vysílá do debaty lídra kandidátky v jeho kraji. Tím je Ivo Pojezdný. Vítám vás. Krásný večer všem. Hostem je také olomoucký kandidát svobody a přímé demokracie Tomio Okamura Michal Šmucr. Vítejte. Hezky dobrý večer divákům. A konečně posledním hostem dnešní debaty je lídr kandidátní listiny ANO 2011 v kraji Moravskosleském Ivo Vondrák. Vítám i vás. Dobrý večer všem divákům. Pojďme k tématům, na která se dnes pravděpodobně dostane. Všechny děti musí povinně chodit do posledního ročníku mateřské školy. Nárok na umístění v předškolních zařízeních budou mít nově i děti dvouleté podpora znevýhodněných žáků a zákaz nezdravých jídel ve školách. Velké debaty prováděly zavádění inkluze a tzv. pamelskové vyhlášky. Změny v organizaci vysokých škol. Nově se hodnotí kvalita výuky a jiný je i systém tzv. akreditací. No a kariérní řád učitelů neprošel. Dál zůstávají nejasnosti při jmenování profesorů. Dáma a pánové, ještě jednou vítejte a začínáme jako obvykle nějakou aktuální otázkou. Dnes je to celkem jasné, nabízí se to. Vláda se dnes shodla, že se rozpočet vysokých škol na příští rok zvedne o 3 miliardy. Podle pana ministra Štecha to bude stačit na odměňování škol podle kvality a částečně to bude stačit i na uspokojení nároků doktorandů. Bude mě zajímat, co vy na to, pane Kolku, jak piráti vnímají 3 miliardy pro školství do příštího roku rozpočtu. Uh. Tak bohužel Piráti to vnímají taky jako nesystémovou záležitost. Byť jsme rádi za ty 3 miliardy, my bychom teď nesystémově dali do toho aspoň 5 miliard na rozjezd. Je potřeba vytvořit nějaký střednědobý, dlouhodobý plán dalšího navyšování. Ale otázkou není pouze kolik, ale co za to dostaneme. Co za to dostaneme jako společnost. Ty peníze musí do kvality, je do motivace. byste to tedy v ozovkách sebrali, ty peníze? My bychom nikomu nebrali. Samozřejmě stát je to otázka příjmu státu a otázka úspor, což je pirátská politika dlouhodobě. Stát lze zefektivnit, zdigitalizovat, zmodernizovat tak, aby se ušetřilo dost prostředků. Navíc tu máte 100 miliardy ročně, unikají na nezdaněných ziscích zahraničních společností, máte tu korupci, máte tu daňové ráje a tak dále. Takže miliard je dost. Dámo a pánové, díky za odpovědi v tomto úvodním kole. Ještě máme vždy pro všechny kandidáty, kteří přijdou do naší debaty, otázku, která je velmi jednoduchá. Jaké by byly vaše hlavní priority? Mám pocit, že v těch prvních odpovědích už se dalo leco zvyčíst, ale myslím obecně, co by Piráti udělali jako první krok v případě, že by třeba měli vládní odpovědnost za rezort školství? Tak samozřejmě peníze to je ta nejhlavnější dnes otázka, jenomže na tom pouze to vzdělávání nestojí. My chceme teda z HDP dát, dávat 5% do školství, dneska se pohybujeme někde nad 3%, jestli se nepletu, takže významně víc. Chceme učitelům přidat zhruba 20% a pedagogickým pracovníkům 20% na mzdách. Ale otázkou je, co za ty peníze taky dostanete. My chceme zvýšit motivační složku u učitelů aby se mohli celoživotně dovzdělávat, zvyšovat svoji kvalifikaci pro učení. Chceme jim také pomoc v nepeněžních nebo v nefinanční pomoci jim poskytnout. To znamená zbavit je trošku byrokracie a papírování, aby mohli dělat to, proč na té škole jsou, to znamená výuka, třeba i mimoškolní vzdělávání dětí. A chceme nabídnout co nejširší, nejpestřejší paletu způsobů vzdělávání druhů vzdělávání a přístupu hodnocení, aby každý jedinec, ten mladý člověk, mohl docílit maxima svého potenciálu. Protože pro nás je vzdělávání hodnotou samo o sobě. Pan Kazí chtěl reagovat, prosím vás, no, velmi stručně. Já myslím, že pan kolega teď narazil na jednu z podstat věcí. My všichni chceme do školství více peněz, ale ve školská veřejnost nebo odborná školská veřejnost se pře o tom, jak ty peníze budou přerozděleny. Já myslím, že v tom je trochu jádro pudla. Ne všem přidat o pět nebo o deset tisíc jako učitelům, ne. ale důležité je nastavit kvalitu, motivovat zejména mladé muže, protože máme školství přefeminizováno, k tomu, aby nastupovali do škol. A to je to jádro pudla a to bude těžké na tom získat politickou dohodu. Protože některé strany chtějí všem stejně. My za starosty a nezávislé chci říct, že my nechceme všem stejně. My chceme těm, kteří jsou stupní, kteří přijdou zvenku, kteří něco umí dát víc. Jenom... Učitel mého syna na základní škole v první třídě je teď i muž a má na té škole skvělou pověst. Která musí Velmi vám dělat... gratuluju, pane no, Rektor. Jmenuje se Žák, mimochodem, což jako o žácích asi výhodně tím pádem. vy jste chtěla na to nějak reagovat? E, jenom to doplním, souhlasím s panem Gazíkem. Nebude to pro všechny a nebude to zadarmo. Tak. A já teda jako ideál toho těch proměn pozitivních si představu školu, do které děti chodí rádi. Rádi se učí a jsou motivovány k celoživotnímu vzdělávání opakování je matka moudrosti, takže můžeme říci, že vzdělání bylo jednou ze šesti priorit, na nichž se v té stávající koleční smlouvě dohodly strany, které v minulých čtyřech letech v Česku vládly. Chtěli garantovat kvalitu, propustnost a také odstranit bariéry, které ve vzdělávací cestě údajně překážejí. Stejně jako u předchozích vlád, u většiny předchozích revolučních vlád, ale pokračovalo velké střídání ministrů v čele tohoto resortu. Také už jsme zmínili, že za one čtyři roky se vyměnili hned tři ale vraťme se k vysokým školám, protože to je to velké téma, o kterém už tady trošku byla řeč a teď ještě chvilku bude. Dámo a pánové, pojďme se podívat na to, jak by vlastně měly být financovány vysoké školy. Vy jste chtěl něco říct za Pirátů? Musím se za Piráty. Pardon, jednoznačně postavit tady na stranu i zelených, protože my taky neprosazujeme školné, <laughs> protože rozhodně si to za současné situace neumíme představit. Stát nedává do školství dost peněz, to školství má problematickou kvalitu a ekonomika, pracovní trh není připraven ty lidi zaplatit. To znamená, Často se tady zmi... mě překvapuje, že topka, která cílí na mladé lidi, je chce nechat zadlužovat. To znamená, ta díra, která tu vzniká v rozpočtu pro vysoké školy ze strany státu, se nemá krmit zadlužováním mladé generace v žádném případě. Ale... Jo, dává se. Pardon, můžete reagovat. Dává se. Dává se za příklad Spojené státy. Dneska to tam vzniklo jako problém. Lá... Vláda jak si nalákala mladou generaci, aby v širším množství investovala do svého vzdělávání. Jo? Tím se zadlužili, dostali půjčky. Ty půjčky jsou nevypověditelné. Ty lidi, když upadnou do osobního bankrotu, tak ta půjčka se neruší, pořád trvá a ty problémy ve Spojených státech dneska jsou. A nemůžeme tady roubovat tento systém na české prostředí. Ještě mi dovolte citaci z programu Pirátů. Procesujeme rozmanitý vzdělávací systém, kde si každý může vybrat tu nejvhodnější školu i způsob výuky. Už jste to konec konců naznačoval ve svém úvodním slově. Já si troufám tvrdit, že to každému potenciálnímu studentovi vysoké školy zní jako rajská hudba, ale jak konkrétně toho chcete dosáhnout? No tak širší nabídkou, bylo tady řečeno taky třeba přizpůsobovat tu nabídku těm aktuálním požadavkům, dlouhodobým společenským požadavkům i trhu práce. Samozřejmě vzdělávání plní celou řadu dalších úloh, že drž, přenáší a udržuje kulturu a tak dále. Samozřejmě, tak rozšířit tu nabídku využívat vůbec poptávky ze strany studentů, které obory je zajímají. To znamená ty obory, které nejsou naplňovány dostatečně, ne, nemají neplní ani žádnou společenskou úlohu, tak se můžou zrušit. No ve to tom, ta poptávka může být po oborech, které třeba mohou být komplikované, tedy komplikovaně, aby aby to bylo opravdu kvalitní obor, obsazený kvalitními pedagogy, to také není úplně Proto jednoduché. říkám, že tam je více vlivů. Nejenom poptávka, ale i třeba plnění té společenské úlohy, nebo jaké jsou trendy. V zahraničí, ve vyspělém světě. Problém je třeba i na té straně, že lákáme málo zahraničních odborníků, které přináší, kteří přinášejí nové myšlenky. Pánu, já to chtěl krátce reagovat. Pane kolego, trh trhem, nezavádějme sociální inženýrství. Navíc dneska něco je trendy, za pět let to bude jinak. to no, jsou takové nekonečné debaty, jestli humanitní s... technické ano. obory jsou v tom řada kliše. Prostě já mám informace, že počet studentů na technických oborech roste, takže takové to neustále připomínání humanitní jenom a nic jiného to není pravda. A hlavně je potřeba více informací, aby ten člověk věděl, jak se uplatní ve svém oboru. To, to, musí vědět, takže je to o informacích víc než o nějakém řízení. To jsem říkal, snažil jsem se to vysvětlit před tu společenskou úlohu nebo plnění nějaké nabídky nebo poptávky ze společnosti a vystavování se vlivu okolí, protože ty školy, pokud jsou tady jenom jako za tuhle instituce, tak samozřejmě nemůžou vstřebávat ty nové informace. Sledujete ČT24, sledujete předvolební debatu kandidátů do poslanecké sněmovny v letošních sněmovních volbách. Dnešním tématem je školství. Mluvili jsme o školství vysokém a my teď půjdeme trošku proti proudu času, protože z vysokého školství se přemístíme ke školství střednímu. Jaká forma státní maturity by byla nejlepší? Těžší nebo naopak ta méně náročná? A kolik lidí se státní maturitou vlastně vůbec nesouhlasí? Právě to zjišťovali v průzkumu pro Českou televizi pracovníci agentury Median. Podpora státní maturity mezi dotázanými velmi silná, nicméně jenom pětina lidí podporuje její těžší formu, tedy tu, kterou by nemusela zvládnout podstatná část studentů. Většina lidí preferuje, aby maturita představovala jakési povinné minimum, s tím, že by se měřil počet bodů, které by student získal nad rámec tohoto minima. Kromě státních maturit se ještě mluví o tom. Jak to dopadne s povinnou státní maturitou z matematiky? To je, myslím, docela velké téma a řada politických stran se k tomu také vyjadřuje. Pane Kolku, názor Pirátů na povinnou státní maturitu z matematiky a na případnou změnu toho, jak je teď nadizajnována? Konkrétně jenom z matematiky tedy. Můžete to samozřejmě i rozšířit, protože Proto, samozřejmě jste, my jsme tak. v tom v tom výzkumu, jestli jste si všimli, dámy a pánové, tak v tom výzkumu ten vyšel tak, že tam byla i část, když se na to podíváme, i část lidí, kteří si myslí, že by vůbec neměla existovat, ale je to je to 20 takže podle tohoto výzkumu to opravdu hmm. je, je spíše je spíše menšina. Prosím. Tak piráti samozřejmě nahlížejí na státní povinnou, státní maturitu, respektuje státní maturitu jako... Ano, ještě vás promiňte, ještě vás ano. Proším, teď to Dekoduj, stejně velká skupina chce relativně těžkou podle, podle tohoto průzkumu. Takže mm -hmm. je to možná tak půl na půl. Promiňte, jsem vás přerušil. Piráti nahlíží na státní maturitu jako dnes potřebný prvek, protože slouží k jedné věci. To znamená, částečně určuje rozdělování peněz středním školám. Takže dokud nebudeme mít ten systém jiný, pokud ho nenahradíme nějakým třeba průřezovým průběžným hodnocením žáků, kvality úrovně jejich vzdělání a kvality úrovně učitelů. Tak do té doby je samozřejmě státní maturita potřebná. Co se týká čistě maturity z matematiky, já si ji rozhodně umím představit a budu ji zastávat nebo se za ní brát v případě všeobecných a přírodovědných gymnází a v případě technických odborných středních škol. Třeba pro učně, kde jsou ty nástavby, tam bych volil cestu spíše mistrovských zkoušek, které by se mohly a Na těch zavést. uměleckých školách, já se omám, že to pořád používám, <těk> ale nabízí se to. Na těch uměleckých školách ne. Říkám Všeobecná přírodovědná gymnázia a technické odborné školy. Dámy a pánové, jestli dovolíte, pojďme zůstat na středních školách, ale pojďme přejít k učňovskému školství. Pojďme dál. Pane Kolku, vy jste loni řekl Pirátským listům, že potřeba je mít dlouhodobou koncepci promyšleného vztahu mezi výrobní sférou a systémem středního vzdělávání. Ano. Jak byste si to představoval? No, představuju si to právě formou toho duálního vzdělávání, to znamená funkční propojení mezi soukromým sektorem. A právě učňovskými obory a středním odborným vzděláváním. To duální vzdělávání to už dnes funguje. To funguje v Německu. V Německu obecně soukromý sektor financuje 20 celkového vzdělávání. Proč by to nemohlo aspoň v Česku být v oblasti toho učňovského školství? Takže duální vzdělávání, kdy soukromý sektor přinese peníze, přinese materiál, přinese infrastrukturu, odborníky, zkušenosti, může naplánovat ty obory podle svých potřeb získává tak snadno a dříve už tu pracovní sílu. Žáci mohou, studenti nebo ty uční, mnohem dříve si zajistit pracovní pozici. Rodiče jsou v klidu, stát je v klidu, všechno to funguje. Navíc ten soukromý sektor získává třetí velice důležitý, důležitý prestižní moment. To znamená, krom zaměstnávání lidí a odvádění daní se podílí na vzdělávání mladých lidí, což je velice důležité. No a v poslední části debaty půjdeme tedy věkově, ještě níž pokud se týká žáků škol, o kterých je tady dneska v této předvolební debatě České televize řeč. Jak se Češi stavějí k možnosti povinného předškolního vzdělávání anebo k případné podpoře dětí ze sociálně vyloučených lokalit? Tady jsou odpovědi, které zjistila agentura Median. Povinné předškolní vzdělávání pro děti, které už oslavili páté narozeniny, si přejí častěji starší lidé a lidé s nižším příjmem, tedy ti, kteří mají obecně větší představy silného státu. V současné době již účinná norma má jasnou podporu téměř 80 obyvatel. Z oslovených respondentů podobně lidé odpovídali i na možnost státní podpory na vzdělávání dětí ze sociálně vyloučených oblastí nebo dětí jinak znevýhodněných. A víc než tři podporu veřejnosti má i garance místa ve školce pro děti starší dvou let věku. Jednoznačně proti by bylo v takovém případě jen 7 dotázaných. Česká pirátská strana je v principu pro inkluzi, samozřejmě ta implementace se nevydařila tak, jak mohla. My v principu jsme za to, aby byla inkluze do škol, ne do tříd přímo. Samozřejmě tam, kde dnes inkluze v třídách funguje, nikoho to neruší, kolektivu to prospívá nerušit. Tam, kde to nefunguje, by bylo lepší založit v rámci školy třeba speciální třídu, aby pořád docházelo k tomu kontaktu mezi handicapovanými a tou většinou, ale aby to nikoho nepostihovalo. Máme nějakých 18 minut na zbytek diskuse a mám pocit, že ještě jedno velké téma nebo dvě velká témata bychom měli minimálně otevřít. Za prvé platy e, pedagogických pracovníků a za druhé e, situace, která na ministerstvu školství vedla i k odstoupení ministrině Valachové. Piráti říkají, prosadíme zvýšení reálných platů učitelů o 20%. Proč o 20%? Je to první krok. E, kde by si mohli, měli vzhledem k současnému mediánu platu nějak navýšit, k tomu by měla samozřejmě přistoupit taky nějaká motivační složka, aby to zvyšovalo kvalitu. A samozřejmě nějaký střed, střednědobý plán bude potřeba taky. Přátelé, vzhledem k tomu, že máme ještě nějakých asi sedm minut, je to opravdu velmi krátký čas na to, abyste se na závěr každý z vás vyjádřili, co byste udělali jinak v nastavení financování sportu, protože víme, že to byla velká kauza. Ono to asi tak úplně nesouvisí s tím, jaké platy budou mít učitelé a jestli děti budou chodit do mateřské školy jeden, dva nebo kolik let. Ale je to téma, které se toho ministerstva týká. Takže prosím, zástupce. Byla otázka pro Piráty. Tady se vyloženě hodí nasadit transparentní prostředí, aby všechny zúčastněné strany fungovaly vyloženě transparentně od ministerstva po ty příjemce dotací. Kdyby si ministerstvo zavedlo nějaký etický kodex, jako má normální firma, jak se vyvorovat konfliktu zájmu, tak by to taky neuškodilo. A samozřejmě je potřeba, ne, nemůžeme zabrat zabránit nějakému osobnímu selhání na základě osobních kontaktů, ale je potřeba nasadit osobní menovitou zodpovědnost za toky peněz. Jinak podporujeme samozřejmě taky ten mládežnický sport, protože si nemím představit, co by dělal dneska Jarda Jágr, jak by mu rodiče zaplatili hokejové vybavení. Dámy a pánové, kteří jste se dívali na dnešní předvolební debatu ČT24, asi jste viděli, že v tématu školství je spousta dílčích témat, k nimž se zástupci jednotlivých politických stran a hnutí rádi vyjadřují, protože je to opravdu velké téma. Nezbývá než věřit, že to bude pro novou vládu velké téma i do dalšího volebního období. Děkuji všem, že sledovali to dnešní setkání s kandidáty,